Zdravíčko, to je Pepis a vítám vás u dalšího dílu Clash Royale. Dneska jsem si pozval hosta Medžiho, jsi tady Medži? Jsem tady, zdravím všechny. Dneska jsem si pro vás připravil takový speciální challenge, že vlastně Medži mi vymyslí 5 různých decků, které mi tady už vlastně připravil. Já si je skopíruju náhodně do těch pěti battle decků, co mám. A Medži vždycky bude řekne číslo a já podle toho vyberu ten deck a Medži nebude vědět, co to je, bude vědět jenom, to je jeden z těch 5 decků, ale může hrát proti mě cokoliv. A ten schválně jsem zvědavý, kdo vyhraje. Kanál jako... na Medžiho, když tak najdete dole v odkazu, teda dole v popisku. A my se to pustíme. Medži, chápeš? Chápu, moc krát děkuju. Každopádně, vymyslel jsem ti 5 decků a já proti tobě budu hrát jenom jeden. Hraj si, protože... co chceš. Protože nejsem úplně takový profík jako ty, takže já radši hraju na tu kvalitu než na kvantitu, takže jsem se to naučil, ten celý Clash Royale jsem se nějak naučil s jedním deckem a ten nějak si myslím, že nějak tak umím, no, takže doufám, že tě s ním nějak porazím. Vytvořil jsem ti teda 5 decků, 2 jsou hodně velký blbosti, za to se předem omlouvám, ale sám jsem zvědavý, jak si s tím poradíš a doufám, že tam urvu nějaký ten win a pak 3 si myslím, že jsou hratelný, takže jsem na tebe zvědavý. Hraju a natáčím, takže jsem zvědavý. Jo. Jako to, teď už se nějak vymlouváš, jako že máš nový tablet, nebo? Tak jo, už víš, jaký to je? Jo, ten nejdražší. Tak tam si musím nechávat, tyjo, já jsem, musím říct, že jsem docela na to překvapený, ale jako jsem zvědavý, fakt jsem zvědavý, jak to zahraješ. Tak jo, tak to jsem taky zvědavý, co všechno uděláš. Ono, jako chtěl si to sám, tady ty deky. No jasný, já jsem zvědavý, jak mi to vykantruje, protože ty bys měl proti tomu vědět, jak nejlíp hrát, že jo? Přesně tak, jako teď jsem použil Fireball, takže teď se bojím tý pumpy, že ji tam někam dáš a já ji nebudu moc. Pořádnej damage, ty jo. Je to tak, ale pořád tam máš někde tu pumpu. já mám docela rychlej, já moc nemám rád, a je to tady. No, to je, ale to ještě pořád nic neznamená, že jo? Vidíš, jako je to extrémně drahý, takže jako já s tím nemám... Je to extrémně drahý. Říkám, já s tím tam... nemám, já s tím nemůžu nic dělat takhle. Musím to prostě nechat padnout celý a připravit si třeba tady push. Jo. Takhle, to je ten deck, který je nehratelný, jak jsi říkal ze začátku? On je hratelný, tady ten deck, ale ty máš dobrý karty jo. Proti tomu. Jo, přesně. Jinak by se to dalo hrát samozřejmě. No jasně, já jsem právě už viděl od tebe pár takových dílů, kde jsi to právě uhrál tady to. Tady to byl krásný záp. No nevím, ale děkuju. Ale ty jsi to dal hodně pozdě. Já jsem to dal hodně pozdě. To dál, no. Já si docela koledu, tak na co koukám. Cítím, jo, a já nemám nic proti vzduchu, takže to, tady máš tu výhodu. Pak ne, jo, tam nic nemáš. Tam jsou jen tři muškety, ale to byla největší slabina tady toho deku, že tam prostě není nic proti vzduchu. Tyjo, to je mi ti docela líp, musím říct teda. Já, ale prosím tě, ti dám. Dobrý, napadlo to. Okay. Napadlo to. Fireball, krásně se dál. Tak, chci si udělat takový hezký místečko ze začátku, jeden win ze začátku, potom když ty 4 prohraju, tak už to se hodně dá nic dělat, ale... Zatím si vedeš dobře, není tak strašný. No tak promiň, jsi ale... dobře, jo, to bylo. Jako ty takhle, Royal Recruits nic moc nenadělaj. Jako viděl jsem tvůj poslední díl a musím říct, že se ti moc nelíbí teda, viď? No, on je drahý, já vůbec nepoužívám. Je to drahý, ty jo. Je to úplně jakoby fakt, nevím, extra. Tady fakt nemám nic proti vzduchu, tady nemůžu. Máš dobrý deck, kdybys měl jinačí, tak bys měl problémy. Kdybys měl nějaký drahý deck, třeba Golem deck, no tak to nevím, co jsi poradil. Ale tady ten ne. Zatím jsi vytřel úplně ty beti. Já myslím, že tady to právě už hrál někdo proti mě jednou, že já jsem taky neměl co dělat proti tomu. Hele, přesně takhle jsem na ten deck přišel, že jo, zahráli proti mě, já jsem z toho byl úplně hotovej, tak ty jsem za to koukal, co? Jo, pokud bych si měl tipnout, jo, podle mě tu prince jsem dával jenom do jednoho a to je ten nejlevnější. Ne. To je ten Sparky deck. A je to v čudu, tady už narazíme na ty normální decky, a je to v čudu. Počkej, pojď princes. Ne. Je, co ta žije. Počkej, zap to dál? Já. Tak si to já zapuj dál. Já jsem to ze začátku podělal. No, jako trošku jo. Já jako takhle, já hraju hodně agresivně. Když mám hned na ruce, mám Batmany s těma.
Batman. S Hogem. Tyhle Batmani, to je klasika, to je moje klasika, takhle já jim prostě říkám. Ta veši dole, to nechám bejt. Ne, ale... Počká na ty tvoje tři muškety. Neboj, šetřím si je, já je spíš šetřím na ten double elixír a teď prostě hrajou, víš co, teď prostě hrajou tady to, když to mám na ruce. Ale musím chtěl říct, jsem říct ten... to. Povídej. Ne, povídej, to je mimo. Tenhle deck jsem vybral z toho důvodu, protože jsem z Parkyho jsem dostal nedávno v legendární česce a hrál jsem s nima nějaký decky od fanoušku a tady ten, co mi posílali právě fanoušci, tak tenhle Sparky deck se mi líbil ze všech nejvíc, tak jsem byl právě zvědavý, jak to s ním zahraješ, no. Šípy si by potřeboval, takže tam bude podle mě ještě zap. Ano. Hop. Jo, dobrý, nejde po těch těch. Nejde po těch těch. Jo, to je škoda. Já to prostě musím bránit za každou cenu. To mohl taky za... Ne, už budeš bránit, to snad ne. Snad ne, když ty přece si pověsnej tím svým pušem. Šípy, ano. A rozdělíme mušketýrky. Tak pojď. Hoga ze zadu. Hoga ze zadu, jo? Wow. Pojď. Počkej, za mě. Yes. Tak to jsem nečekal, že uděláš takhle krásně. Děkuju. Wow, na fireball. Počkej, ne. Ještě není, ještě není konec. Pojď. O, počkej, já udělal chybu. Ježiš, já udělal hrozitánskou chybu. Pojď, ještě. Oh, tu věř, pojď. Ježiš, nezabijem jo. Počkej. Žeby. Oh, jo, grajder. Ne. Bylo to ale těsný, Meči, bylo to těsný. Ježišmarja, kámo, já jsem se tam ale přehmátl, já jsem chtěla mušketýrky už hned ze začátku do středu. Aha. To jsem podělal, tohle jsem si prohrál sám do prčic. Aha, ale dobře. Kolik to máme teda na skore? 2-1 vedeš? 1-1, ale dál jsme jedna. Ještě ne, tak to je dobrý. Ještě nevedeš, tak to je ještě dobrý. Počkej, proč jo, to takhle proč? Musím ti říct, že... Tak tohle bych měl vyhrát, sakra. Ježišmarja, jestli to prohraju, ježiš, tak končím, normálně se omlouvám všem, ale normálně končím s Clash Royale. Normálně s tou hru, tyjo. Vím, že jsi použil zap. Použil jsem zap. Jsi to taky použil. Je tam je včudu, já mám takový Goblin Gang a tady ty věci. To mi úplně nádherně. Ježišmarja, to jsem si možná naběhl. To jsem si možná hrozitánsky naběhl. Ty kráso, tak to jsem zvědavej. No jako, já nevím, jak toho mám hrát popravdě. No já mám pocit, že už jsme v minulosti, my jsme spolu už v minulosti natáčeli díly a já mám pocit, že jsme někdy něco takového zkoušeli a že to je prostě, ty jak ty jsi to tenkrát nazval? Vabank nebo něco takového, no. Že prostě to tam házíš a... To tam prostě házím všechno. Jo, přesně, prostě to tam házíš a děj se mu lebo. Prostě jako, jak já tady to mám bránit, víš co? Jak já tomu proti mám jako... proti třem mušketám. No jasný no, právě, já si myslím, teď jsem jako tak, musím se pochválit, ale teď jsem na to podle mě přišel, prostě tři muškety tady musím zahrát, protože jinak ty máš všechno proti mě, ty jo, Batmany a všechny tady ty věci. Jo, ale tyka, on ten tvůj deck, oni jak tam přidali ještě tu sněhovou kouli, tak ten tvůj deck normálně stojí, ty jo, 1-9 stojí, to je prostě mazec. Já nebudu mačkat, to je fakt. Už dobrý, v pohodě. Je fakt strašný, ten tablet. Jo, chápu. Seká se to hrozně velice. Jedem dál. A já bych to vyhrál i tak, kdyby se to nesekalo. Věď dole, to je prostě nemožný, víš co. Nádhera, jako chápu. Já říkal jsem, jako nikdy nevíš. Já u tebe si myslím třeba, že bys to zahrál, určitě. Jako je na to dost možný, situaci. je to fakt těžký, jestli fakt musel hrát proti nějakým amatérovi. Jo, tyjo, tak to jsem rád, že to nejsem. Jako tyjo, už já jsem spokojený, tyjo, challenge už jsem dosáhl a musím říct, že se tam nevedu úplně špatně. Se tak trošku pochválím, že se tam nevedu úplně špatně. Tak já už to tady nějak tak ubráním, tyjo.
Já tam házím všechno na most. Chápu, vidím to. To je taky dobrý, že já proti tomu mám, já jsem se rozhodoval, jestli ti dám vlastně nejlevnější, ale přišlo mi, že když už jsem dal ten nejdražší, tak by se hodilo sem dát i ten nejlevnější. Ale musím se přiznat, že jsem tam měl chvilku takovou trošku chuť tam dát nějaký all, chtěl jsem tam dát all spell deck. Oh my gosh, to je bez stejný. Co by bylo lepší, stejný? Já nevím, to je myslím, že úplně stejný, hele, tak máme teď, vyhráváš 2-1, kámo. Tyjo, wow. Zbývá 4 a 5, pojď. Hele, počkej, teď mě normálně čeká to nejhorší, teď se to normálně obrátí, protože... Je to takový... Jako je tam ten můj deck stejný, trošku jako spoiler. Dá se tam jeden deck, který není moc proti třem mušketám jako freeze, no. Jo, zatím to dávám. 13 na věži, jo, zatím to dávám. To je špatný. Mě lepší karty do začátku, že jo, to bylo jasný. Je jasný. Jak jinak. Jo, počkej. Ty, ale já si divím, že tady ten tvůj deck je... Povídej. Já si prostě říkám, jako ty hraješ bez toho. Jsem říká, ježišmarja, už já jsem to takhle ne... kolektor. Kolektor, jasný, no. Jakože zajímavý. Jako počkej, tady by si hrál kolektor, tady v tom deku? No, já nevím přesně, ale jako, nevím, jako, jsou to tři muškety. Oni ty karty, špatný. Jasný, jsou tam ty tři muškety, ale ty karty kolem jsou tak levný, že jako ono to rychle cykluješ a to se mi na tom strašně jakože líbí, no. Já nevím, že teď použil to. Jo, ta je dole, ta věž. To nemá cenu zachraňovat. Ok, minuta a půl, dobře. Když já se teď omlouvám, tyjo, ale ono, já tady teď trošku cítím od tebe i takový trošku malinký tryhard, ale víš? Ale prosím tě. Já bych jako musel tryhardit kvůli tomu iPadu. Jako šrotuje mi to v hlavě, co zahrát, ale zase na druhou stranu chci to trošku komentovat, to, co se mi honí v hlavě a takhle. No, tryhard. Ale zase nechci prohrát, víš, tyjo, ale prostě Clash Royale. Těžký u toho komentovat, všichni to víme. Je to hrozně těžký komentovat, hrát to a hodně lidí si říká prostě, jakoby, proč nekomentuješ, proč nemluvíš, ačkám. Přesně tak. No, tak to nebylo špatný. To nebylo špatný teď, a teď pojď. Je teď škoda. Já jsem mačkal i tamto všechno, proč tam není Ice Spiritka dole? Já tady na to mačkám půl hodiny, aby Ice Spiritka konečně skočila dolů, chápeš to? No, ona je pomalá, to se ví, no. Ona jo, jasně. Ona je trošku jako zpomalnější. Jasně. Já ti přísám, že tady asi 3 minuty na to klikám, že to je. Ona je taková opožděnější, no, v tom novém updateu. Tak pojď. Tyjo, vidíš ten zápas? Jo, vidím ho. To je tvoje šance, protože se mi to seká. Já se na to vyprdnu. Počkej, hele, teď nebo nikdy. Víš, co se mi tady na tom deku ještě líbí? Tady ježiši, to. Ježiši. Tohle strašně na tom deku. Strašně na tom deku. Ale já si myslím, že kdyby se mi to sekalo, tak bych to vyhrál, do prdele. Ale jo, hele, necháme to Mečimu, vyhrál to se svým dekem. Ještě aby ne. Ale. Já těším se na to tvoje video. A víš, co mě to zabilo? Zase Ice Spiritka, která nespadla dolů. Víš, jak jsem ke konci dal zapne, tak já jsem tam chtěl na Ice Spiritku, aby se na ní zaměřila. Ale ne, ona zase nechtěla jít dolů. Hele, já na to kašlu, děj si co chceš, já si vyhrám svoji hru. Já mám, tyjo, kraso, já mám úplně nejhorší začátek. Jo. Mám spely, Batmany a tu pomalou spiritku, hele, vidíš, já mám taky nějakou pomalou, koukej, kutíka. Ale prosím tě, vůbec na mě neskoušej. Vůbec na mě neskoušej, pomalou, já ji mám jako pomalou. No ona, no tak viděl jsi to, kutíka, úplně pomalu, tyjo. Ne, ale ona se mi jako pomalu dávala dolů, ty, pomalu, já ty. Já vím, já tě tady trolím. Já tě zastřelím, ty jo. Jo, pojď, jo. Oh, dobrý, ne, to se máš špatná Ice Spiritka. No to byla ta pomalá Ice Spiritka, kámo. Tak ti to teď prohrála ta Ice Spiritka, tuhle věž. No to je ta pomalá, tyjo. Měl jsi pravdu, hej, fakt měl pravdu. S tou Ice Spiritkou normálně by měl něco udělat, tyjo.
Není konec aspoň. Není. To počkej, musím, zase už to tady okeca máme, Pepis, ty mě tady nomé znervozňuješ. Musím trošku se soustředit. Tak teď jsem to zahrál podle mě dobře. No a zbytek nezájem. To bude. Já si zase budu hrát svoji hru, víš. Jo, jasný, hraj si to svoji. Počkej, jako budeš hrát ale pořád Clash Royale, ne? Jo. Nebudeš hrát jako jinou hru, jakože. Ne, neboj, to ne, to bych nemohl. Dobrý. Pojď, tak to jsem zvedal, co mě zase připravíš. No já musím jedině tady to golema prostě ničím jiným neubráním než tady tím. A vím, že tam jsou prostě ty blbosti okolo, ale to já prostě dobře, tyhle. Hej, ten deck je fakt dobrý, proč já už ho nehraju, ten deck? Ten je prostě nejlepší deck, který jsem kdy sestavil. A musím, ano, slyšíte dobře, tenhle deck jsem sám sestavil. Jsem na něj strašně úspěšný. Ale oni pořád žijou, umři, aspoň jeden. Tak ne, no. Teď tam dáš určitě to. No jasně, no. Dal takhle, to máš, už to máš připravený? No, asi to nějak připravený trošku. Tak, aspoň takhle, dobrý. Okay. Není to úplný pruser. Já jsem byl pryč dlouho a ta Vička dostala nějaký boost, ne? Jo. Vička má skeletonový pouští. Počkej, nechoď před ním, nechoď před něj! Ano, jdi před ním. Dobrý, ty jsi se pomalil, díky. Ne, dopřít. Přijde fireball někde, určitě. A my se tam natřeme, aspoň na závěr, si myslím. Tyjo, kámo, to snad ne. To snad ne, i když s těmhle deckem nikdy nevíš. Počkej, tak aspoň na závěr tři, že by... Počkej, jdeme si na tři kašlem na běž. Aspoň dobrý, hele. Já jsem spokojený, jestli se to je 3-2, aspoň na závěr jsem dal 3. Dobře, ale přesně já jsem, musím si říct, že jsem trošku si naběhl, protože fakt tady tím deckem, když si hraješ nějaký dražší proti tomu a tím, že tam třeba golem nebo takhle, tak se to fakt strašně blbě brání, protože já tam mám jenom ty tři mušketýrky, že jo, třeba na golema a takhle a ničím jiným to prostě nedám. No. Skončilo to 3-2, já jsem hrál poprvé tady tím tabletem, takže to tady tím a taky jsem se samozřejmě domluvil, že to byl jeho deck, takže jsem tam porazil Magiho s tím deckem, že jo, bych moc stavil. Přesně a ještě bych chtěl zmínit tu Ice Spiritku. Jo, ta Ice Spiritka tam nám to zkazila prostě obouma. Normálně do chatu, nebo dolů do komentáře, prostě Ice Spiritku, prostě napište mi názor. Napište, jo, napište. No nic, odkaz na vlastně kanál Magiho najdete dole a já se s vámi loučím, dejte tam co nejvíce lajku a já zase najdu třeba další hosty na tady tu sérii. Mějte se zatím lidi, čau. Děkuju a ahoj.